And here is your gift. Happy birthday! Don't be shy. Start the engine and go for a ride. Tak, vstávat a vzhůru do práce. Bohužel každý sen, v našem případě i hotelového poslíčka na Ibize, totiž jednou skončí. To ale vůbec neznamená, že se nemůžete s hrstkou nadšených řidičů v lehce rodinné televizní soutěži Solar Crown pokusit sen o životě na vysoké noze uskutečnit. Druhý díl Test Drive Unlimited oproti svému zhruba 4 roky starému prvnímu dílu disponuje hned dvakrát větší herní plochou se zhruba 3000 km silnic, dálnic a polních cest. Novinkami jsou také například offroad a SUV vozy, dynamický systém počasí, díky kterému není nutné zajíždět tak často do myčky, i když proč se tam čas od času nepodívat. Ale teď už zpět k hlavní náplni singleplayerové kampaně, kterou jsou především turnaje, rozdělené podle automobilových tříd. Před první účastí v konkrétní třídě je nutné získat příslušný řidičský průkaz pod taktovkou krátkých tutoriálů. Tento způsob leckoho přiotráví, nicméně osobně jsem byl rád, že jsem si mohl před začátkem osvojit chování toho či onoho vozu. Každý se chová totiž naprosto jinak. Mimochodem, před koupí jakéhokoliv vozu za peníze získané závoděním je možné z tohoto důvodu absolvovat i zkušební jízdu a rozhodnout se podle osobních preferencí. Po xtém absolvovaném turnaji zamrzí, tedy až na menší výjimky, pořád stejná kostra závodů. Ať už jde o solo nebo skupinový časový závod s checkpointy, snaha o co nejrychlejší průjezd radarovými stanicemi v daném intervalu, nebo jeden z nejjednodušších závodů, jehož cílem je udržení co největší rychlosti. Příběh vás moc dopředu netáhne a jedinou z mála motivací je tak vozový park, čítající zhruba stovku aut, či navyšování několika ukazatelů postupu ve hře. Jedním z nejdůležitějších je celkový level, odrážející vaše komplexní chování. Ten vám mimo jiné zpřístupní letiště a dovolí vám tak rozšířit své pole působnosti na havajský ostrov Oahu, známý z prvního dílu. Po vzoru The Sims se tu hojně nakupují, vybavují a do detailu upravují vlastní rezidence, auta, oblečení a dokonce se tu najde i plastický chirurg. Jednoznačný plus ale patří vývojářím za naprostou svobodu a možnost nechat rozehraný turnaj turnajem a užívat si tak obrovskou herní plochu s množstvím vedlejších aktivit dle vlastní libosti. Nabízí se rychlé závody o auto vyzývatele, různé formy taxislužby, sledování nevěrné manželky nebo například adrenalinová jízda. Na své si přijdou i vyznavači geocachingu při hledání vraků odemíkajících speciální obsah nebo fotografování nádherných vyhlídek pro místního fotografa. Arkádový jízdní model disponující třemi režimy nastavení není bohužel ani na hardcore, tedy bez žádné asistence, dost hardcore a je tak možné i ve 200-kilometrové rychlosti bláznit jak je libo. Na vodě je to už ale o něčem jiném. Destrukční model mající vliv na jízdní vlastnosti ve hře nehledejte. Po vizuální stránce nicméně něco málo vidět je a potěší i efekt zašpiněného vozu. Majitele volantů se zpětnou vazbou dozajista potěší i reakce oznamující otáčky motoru, prosícího o další stupeň. Test Drive Unlimited 2 je ale především onlineovým titulem, který se ale vůbec nepoučil z chyb svého předchůdce a v době svého vydání působil asi jako toto prázdné kasino. VIPs only.